My jsme teď vyrazili i s takovým budovatelským heslem za svobodu, za mír, za kapitalismus. Karel Havlíček Borovský, když tady začal mluvit o svobodách občanů, tak jako určitě nemluvil o tom, že si svobodně můžeme ráno určit jiný pohlaví než večer. A... Vy jste se dost jako angažovali proti těm omezováním spojeným s covidem, lockdownům a tak. Myslíš, že vám to uškodilo nebo pomohlo? Teda Natálie Vachatová má smůlu, která prostě za mě si to strašně odmakala a v tu chvíli mi bylo nejvíc stydno, že jsem součástí něčeho takového, co se takhle hnusně lidsky jako zachovalo právě k ní. Mě na nich se ještě snad víc než teda to cenzurování, který tady jako rozjeli prostě protiústavně a moc dobře to vědí, tak to udělali tím pokoutním způsobem. Ještě teď zavádějí kvóty na ženy ve vedení firem a různý nesmysly prostě. A my tady máme 30 literárních časopisů a vy budete říkat, že jste na tom jako špatně? Jako prostě děláte si ze mě prdel?